Dobrý den, jmenuji se Marek Frinta, chodím do 3. ročníku na gymnáziu Jeronýma v Liberci a nyní vám představím svou práci s názvem Fyzioterapeutická cvičení na propadlý hrudník. Nejprve si řekneme něco na úvod a následně vám představím svou praktickou část práce, která se ještě následně dělí do 2 částí, a to na dotazník a naučné video. Na začátek tu mám vlastně obrázek toho, jak takový propadlý hrudník může vypadat. A ještě bych chtěl na začátek říct, že toto téma jsem si vybral, protože sám trochu propadlý hrudník mám. A díky tomu už teda jsem se tímto tématem zabýval v minulosti a mám k tomu takový vlastní osobní vztah. A na začátku jsem si stanovil 2 cíle, a to udělat takový malý průzkum mezi fyzioterapeuty pomocí dotazníků, kde jsem zjišťoval vlastně, jaké mají oni zkušenosti s propadlým hrudníkem, a po případě jsem tím potvrdil nebo vyvrátil nějaké obecné informace a studie o propadlém hrudníku. A druhým cílem bylo vytvoření takového souhrnu cviků, které by měly pomoci lidem se stejným problémem, a k tomu jsem vlastně vytvořil naučné video. Nyní k samotnému propadlému hrudníku. Latinským názvem se řekne pectus excavatum, často se setkáváme se zkratkou PE. Je to tedy deformita hrudníku, kterou trpí častěji muži. Četnost výskytu je přibližně 1 z 400 narozených lidí, a to teď se vlastně na 100% neví, jaká je příčina této vady, ale u 43% všech případů se našla genetická predispozice, to znamená, že tam je určitá pravděpodobnost dědičnosti. Propadlý hrudník lze rozdělit podle závažnosti do takových 2 stádií, a to do mírného a pokročilého. To mírné sebou nese pouze kosmetickou vadu, to pokročilé už sebou nese zdravotní potíže, jako můžou být různé dechové či srdeční potíže. Závažnější stádia propadlého hrudníku se musí řešit jedinou osvědčenou metodou, a to chirurgickým zákrokem. Způsobů, jak tento zákrok udělat, je opravdu spousta. Ty mírnější stádia se většinou řeší pomocí fyzioterapie, a následně tu zmíním takzvaný vakuový zvon, který vypadá takto. Funguje to tak, že si to přiložíte na hruď, pomocí ruční pumpičky z toho vysejete vzduch, vznikne tím podtlak a ten tlačí tu hrudní stěnu ven. Nyní k dotazníku. Cílem, jak už jsem říkal, bylo zjistit, jaké mají fyzioterapeuti zkušenosti s propadlým hrudníkem. Celkem dotazník obsahoval 6 otázek. Do své práce jsem výsledky zpracoval formou koláčového grafu a celkem jsem obdržel 16 odpovědí. Zmíním tu pouze 1 otázku z dotazníku, a to je poslední 6. otázka, kde jsem se ptal, zda se některému z jejich klientů povedlo vyřešit kosmetickou vadu propadlého hrudníku pouze pomocí fyzioterapie, s tím, že jsem tam dal možnost otevřené odpovědi, čehož mnozí využili, a dostalo se mi odpovědí typu, že fyzioterapie by proto byla nedostačující a jde spíše o celoživotní snažení a životní styl, nebo že kosmeticky se to vyřešit nepovedlo, ale funkčně ano. Nyní se přesuneme k samotnému videu, které jsem vytvořil. Video je dlouhé 7 minut a 38 sekund
Natáčel jsem ho spolu s mým kondičním trenérem Lukášem Honzíkem v liberecké posilovně Elite Athletics. A potom, co jsem ho upravil, sestříhal, jsem ho nahrál na YouTube. A zde je ukázka videa. Jmenuji se Marek Frinta a spolu s mým trenérem Lukášem Honzíkem, kterému bych chtěl tímto velice poděkovat, jsme si připravili souhrn cviků, které by mohly pomoci lidem s propadlým hrudníkem. Toto video je součástí mé ročníkové práce na gymnáziu Jeronýmova. Jdeme na první část rozcvičky, zařadíme se na nástroj na veslování, takže Mára bude dlouho mít natažené nohy a v poslední fázi toho pohybu je k sobě přitáhne. Tak, pokračuji dál. Tak, dáme to kolem 2 minut, 5 až 3 minutky. Důležitý mít rovně záda, nekrčit ramena, naopak hezky zatáhovat na sebe. Druhá část rozcvičky je aktivace. Bude to série cviků zaměřených na aktivaci různých částí těla a začneme na hlubokým stabilizačním systémem pomocí balónku, který nám pomůže stlačit žebra dolů a držet takzvaný nitrobřišní tlak. Takže Mára se teďka nadechne nosem a vydechne do balónku. Tak následně nechá žebra dole a pokusí se nadechnout nosem, aniž by se vyfoukl balónek a znova vydechnout do balónu. A tak to aplikuje celkem kolem 9 výdechů. Na závěr bych chtěl říci, že výsledky dotazníku většinou souhlasily s obecnými studiemi a informacemi o propadlém hrudníku. Myslím tím informace typu, že tím propadlým hrudníkem častěji trpí muži, ale i spoustu další. A největším přínosem práce je vlastně to samotné video, ten souhrn, protože je to dle mého řešení pro lidi se stejným problémem ještě předtím, než by třeba museli vyhledat nějakou odbornou pomoc a mohli by to právě zkusit touto cestou. Chtěl bych poděkovat vedoucí své práce paní magistře Pavle Špičkové za cenné rady v průběhu vytváření mé práce a vám, co toto video právě sledujete, velice děkuji za pozornost.